Soukromí podnikatelé, prosím, nezapomeňte si prodloužit své živnostenské listy. To znamená, že pokud máte otevřený živnostenský list, tedy jste soukromý podnikatel. To je ten živnostenský list. To je prostě mostík. Říkejte tomu, jak chcete. Prostě si otevřít soukromou firmu v Česku. Nezapomeňte si prodloužit platnost. Spousta lidí ji máte jen do 39. Přinést novou vízu. Nemáte novou vízu. Jdete na úřad. Vezmete to s odkladem. Dává vám možnost přinést vízum později, ale aspoň vám nezavře vaše živobytí. To samé platí pro pracovní karty. To samé platí pro dlouhodobý pobyt nebo studentské. Pamatujte, že už máte město otevřené na dobu platnosti těchto víz dlouhodobý pobyt. Dobře dodané určité ale ti, kdo mají dobu platnosti, prosím, zkontrolujte a jděte to prodloužit. Jestli nepokračujete, tak se to zavře a i kdyby ono. Když se to zavírá, tak je potřeba to ještě zdůraznit na sociálce, na zdravotce.